Nacházíme se zrovna v mém novém studiu. Vlastně jsem jakoby ve stejném prostoru, kde jsem býval, ale vlastně nechal jsem to celý jako předizajnovat a udělat vlastně člověkem Honzou Jarchovským, který se zabývá akustikou. Je to úplně vlastně fresh pro mě, protože tenhle ten týden jsme to teprve jako nějak dotáhli, ještě budeme dolaďovat samozřejmě věci a já se tady jako snažím už jako na to zvykat a jsem hrozně zvědavý na to, jak se tady bude dělat a co tady bude vznikat. Moje zásadní inspirace byla vlastně hlavně jít po tom zvuku, kritický zvuk, protože samozřejmě tím, že se snažím, aby ta produkce, co ode mě odchází, vlastně byla na té nejvyšší úrovni zvukové, tak vlastně opravdu ten důraz na to je naprosto zásadní. Musím říct, že vlastně v to studio, jak bylo dřív udělané, tak bylo v pohodě vlastně, ale úplně co se týče té naprosté kritičnosti a 100% jistoty, že fakt to, co slyšíš, tak je, tam prostě nebylo. A já ještě vlastně trošku mě k tomu inspirovala moje návštěva vlastně do Holandska teďko v září, kde jsem navštívil kluky z Black Sun Empire, a který mají úplně nově udělaný studia a já jsem tam vlastně slyšel nějaký frekvence ve svých tracích, který prostě jsem v tom studiu u sebe neslyšel. Tak jsem si říkal, OK, tak je prostě zapotřebí opravdu se jako do toho pustit, aby tam ta kontrola byla naprosto. A druhý aspekt bych řekl byl i ten vizuální vlastně, jako jo, jako cítit se vlastně fakt jako dobře v tom místě, kde furt seš, vlastně já tady se dá říct jako bydlím, jediný co teď dělám, tak tady většinou nespím teda. Co se týče vlastně práce, kterou v tomhle studiu jako dělám, tak kromě té autorské samozřejmě produkce svých věcí, tak jsem tam tady míchám věci, na kterých pracuji třeba jako zvukový inženýr v rámci orchestrální tvorby, anebo i jiných projektů, na kterých dělám a samozřejmě i filmová hudba, která je nějaká věc, která mě hodně baví a který se věnuju a chci se věnovat i do budoucna nadále. Já tím, že přistupuji ke zvuku velmi jako detailně, tak pro mě je naprosto zásadní opravdu jako ta rychlá odezva těch monitorů, vlastně, aby stíhal všechny ty transienty, které jsou vlastně v té hudbě, které já se věnuju, jako dost důležitý. A samozřejmě i ten detail. Jo. Plus samozřejmě je to, že ty bedny jsou dostatečně výkonný na to, aby byly schopný vlastně reprodukovat i dostatečné množství basy. Aramy už používám pěknou řádku let, bude to určitě něco přes 10 let. První bedny vlastně byly ty A7, co jsem měl, pak jsem měl XK, pak jsem měl 77X a teď mám vlastně ty 77H a vždycky to byl nějaký posun, jo, u těch beden. A musím říct, že to naprosto jako ovlivnilo ten sound, který prostě dělám a chtěl jsem dělat, takže za mě je to vlastně naprostá jako součást toho zvuku, ta bedna. To, že jsi schopen udělat veliký zvuk, ale detailní, ale máš tam obrovskou kontrolu nad těma frekvencema a neslivá se to a to bylo vlastně to, co mě jako fakt lákalo, prostě ta dynamičnost s tou kontrolou. Ve chvíli, kdy jsem poprvé vlastně změnil na tu větší verzi, ty 77X, tak jsem se Sabu zbavil, protože jsem chtěl vyzkoušet, jaká to bude změna, když vlastně ta energie bude vyzařovat z toho stejného speakeru, vlastně odkud jde ten zbytek toho soundu. Jo. A určitě to má plus i minus. Ten SAP je samozřejmě skvělý, protože máš pocit, že jsi v nějakém klubu, že jo, a teď fakt jako to prožíváš, tu energii, ale když věřím tomu, že vlastně když se to studio dobře nastaví a máš to opravdu akusticky jako pořešený, tak vlastně ty 77X nebo H, tak vlastně mají dostatečně jako množství té basy a žádný SAP nepotřebuješ. Každý klub, každý systém hraje jinak, jo, a asi se to nedá úplně udělat, aby to všude bylo fantastický, protože může ta chyba být i samozřejmě v tom klubu. Ale na druhou stranu jsou nějaké jako věci, které prostě, když se ti podaří v tom tracku udělat dobře v tom studiu, tak to na tom velkém soundu bude znít jako ještě jako líp, že jo, a samozřejmě to jsou věci, které furt se vyvíjejí, hlavně taky, jo, vlastně někdy si poslechneš track, který si dělal před pár lety vlastně a furt funguje a je dobrý a třeba bych jistě změnil, ale potom vlastně v rámci té technologie se tolik věcí posouvá, že prostě je to nekonečný jako učení se toho, jak to udělat líp a je to podle mě nekonečný. Co se týče hry na klavír, tak to je zajímavý, protože já jsem teda bohužel jako malej na piano nehrál, ale vždycky mě to jako bavilo a když jsem se té produkci začal víc a víc věnovat, tak jsem jako cítil, že by bylo fajn trošku se jako s tím pianem s kamarádi, tak jsem vlastně vyhledal paní profesorku, na kterou jsem dostal kontakt a 5 let jsem vlastně na piano docházel, takže, ale začal jsem někdy až ve 27 třeba, jo, takže jsem schopen něco jako zahrát a jsem za to velmi rád a baví mě to, piano je pro mě prostě určitě jako věc, která mě baví a jsem rád, že trošičku něco tam prostě jako ty prsty někam dám. Tak musím říct, že jedna věc, na kterou jsem se taky zasoustředil díky té zkušenosti ze studií kluků z Holandska, bylo světlo. Protože v tom předchozím studiu to bylo dost jako temný a když jsem byl na té návštěvě v Holandsku, tak prostě ty kluci, měl si jako pocit, že fakt jako je tam den v tom studiu a neměli žádný okna. Jo. Takže já jsem si fakt jako velmi jako inspiroval, pořídil jsem si
na všechno jako ovládání. Mám tady 4 světla plus ještě jako podsvícení, který jako právě tak jako trochu ukazuje, že jsme jako někde po stranách máme okna. A za mě to je neskutečně jako update, protože to, jak se cítíš v tom studiu, je dost jako ovlivněný tím světlem. Takže jako všem doporučuji a teda za mě paráda.